Vítejte u videa s farmerami, jak jsem říkal. Eh, budeme mít 189. Proč točím hlavně tohle video? Je to kvůli těm postupům. Dneska jsem se eh, koukal na nějaký ty postupy. E, eh, kde to je? Tady. Na nějaký ty postupy. 17 hodiny, co tohle. je tohle? Oranžový dokonce na džábelského obsahu a jako vůbec nemám postup ve 120, ve 150 a ve 130. Aspoň co, co správně počítám. Takže, když si to tak představíte, tak přes, přes stovku, přes stovku to je, bo takhle můžete se podívat do playlistu, jakože těch Postupuje to tam asi s tím hledem, tam bude tak 30 videí. Ale záleží na tom, kde je tohle video taky vydám. Když se podíváme tady. Ano. Mám dva tyhle ty stromy. E, nějak divně se vyslovuje. Slo. Slo P, po strom. Více nevím, co to je za strom, ale OK. Tady je vidím dřezovec a tulský strom. Si ty názvy normálně pamatuju. Tady bych chtěl říct zahnutý strom, ale když, když je zakřivený, tak je i zahnutý. Ach. Tak, plníme vodu. A jdeme ty nemazlíky. Vlastně ne stonek. Stonek je přednější, já jsem si nechtěl sklízet. Oh. Dřív než tady budou aktivní stonky, protože co jsem se koukal na nějaký moje video dneska ze 144 nebo. Nebo co to byl za level? Ne, 130, ne 135. No, tak oprava, ve 130 byl postup, 135 a vlastně, počkat, co jsem to tam říkal, teď mi to vypadlo, jo, že ze stonku mám tak 2 mega, takže jdeme se o tom přesvědčit, teďka mi to už kleslo tak o jeden, protože těch bodů je tady fakt dostatečně hodně. A kdybyste se mě ptali, proč nenatáčím o OBSkem, když jsem měl už Včera další stream, tak. Já prostě ještě to tam nemám zkoušený, takže jestli, jestli mi půjde zvuk a jako. Když mi to vydrželo tak dlouho, abyste vydrželi s touhle kvalitou, no, tak to dojedeme do dvou stovky. Stejně, co jsem si říkal ještě o té kompilaci těch levelů, tak. Co je Baharama? Co je si zasek? Nakoupnu jenom. Co je za problém? moc nesklídil? No. Jasně moc stejně čítá. Jo, teďka se sklídil a Baha má ještě vlastně Baha má taky tři <laughs> takže kolik 2 e, tak jako zvířata mi dneska moc nepomůžou a co mi včera přines Park to je 3 Mega ale včera jako jsem jsem měl jako 8 takže pokud se mě ptáte, co, co za příčiny dalo tomuhle tomu velkému posunu, je, je to... Kde tu zase je? Tohle. Tady bylo ale jenom 5, tady je skoro 6 mega. Je teda fakt peklo sehnat nosorožce a napěstovat ty nemrtvý ovce. Tohle jste asi tam dávat nebudu, protože to potřebuju. A stejně by mi to asi už k ničemu nepomohlo, protože jestli si to splním v průběhu do tak... tak už mi to bude jako CC a úplně k ničemu. 1,9 tady mám, tak 1,6, 1, takže můžeme dorazit na strašidelném domu. Pokud by to náhodou nevyšlo. A pokud by to nevyšlo, zbývalo by nějak fakt extra málo. Tak, víme co udělat. Pohrát si s tím. A co, co znamená... to znamená... Další návštěva... Lesní mítiny. To znamená zase co? No, však vy víte co. Tak Akorát máme trochu změnu dne Změ... máme, máme změněný den, že to není konečně neděle, postup A je v pondělí, takže Že tak O, to si myslel, že se na důvodu to vyšlo Ano, to vyšlo už tady, takže žádný experimenty prostě Zase to bylo přesně to <laughs> jedno. Cvičitel psů. Dobré, děkuju. Takže tedy mám 93. A my si dáme asi zarybařit. Protože jsem chtěl něco říct a teďka už zase nevím co. Já mám po dvou. O, dobrý, premium nástraha. Padla mi jedna deluxe, ale to už je hodně, hodně dlouho. Dobrý, humra. Potřebuju zrovna jednoho. No, to je super krmivo, to teďka nepotřebuju, když není žádná šlechtička. Oh yes! Tak, jeden, druhý. Oh, tajemnička. No, dobrý a tahle ta bedna 3 3x XL, 3 nebo by to bylo 3 XXL, tak by to byl skvělý, protože to tady svítí nebo nevím, nezjišťuju tohle to se zajtra točí a už nemám žádný, kromě jednoho stěnýho pomocníka, takže můžu říct, že mi vypršeli a teďka už mám jenom ty báječný melouny, takže to dojedu s těmahle hledek dekorace má prostě, že ještě těch 11 levů. Hlavně teďka, co mám ještě plán postupů, tak to bude teďka 190. A potom změna nebude 195, nebo 195 možná, ještě o tom popřemýšlím. To ale s tím, jak je tam půl, tak možná i jo. Já chci hlavně ty lichý, protože když, když jako mám 193, nebo jako bude 190, to určitě. 193, 196, potom 199, to víme, známe. Tak dlouho trvá zase. Dobrý, a potom dvoustopka. Já se podívám na rychlo do kalendáře, jestli tam nepřidali už náhodou. Nepřidali. Je taková škoda. Já jí akorát ovocný trh a strombola, což není oficiální jako sbírání stromů. Jakože tajemno. Nemyslím, že nějaký tajemno, jako já jsem myslel, že že si to nechám na Vánoce prostě a ono... Ono asi nic. Protože... Vánoce jsou za dva měsíce a já jsem měl stovku, počkat, kdy jsem měl stovku. Já nevím, já jsem hlavně se koukal, kdy byl první postup tady na farmě, protože 89 byl první postup na, na farmě. Najdete buď to v playlistu nebo v kartě, pokud to tam zase vlastně nezapomenu dát. A... Takhle tedy. Já hlavně... Já hlavně jako ty, posti... ty postupy, jako... Já si totiž myslím, že jako přes... Přes tu dobu... 120 až 160 prostě, že... Jo, přes 160 nebyl žádný postup. Takže mi přijde, že teď, teďka v poslední 30 levelů jsem nejaktivnější tady jako s postupama, protože teďka vlastně není nic zajímavějšího než postupy. No když jsem tady, podíváme se na to tajemno. Tady je ta tajemníčka, tady je dračinec. Tady jednoho máme, tady je bojum toho a s tím nemám tady, tady, máme tady máme ten tajne, tajemný náklad ten je z Expressu, na meden růžový upgrade stáje a tyhle ty stáje to jsou nepotřebný až na to, že vám musím ukázat jednu jednu věc Jdou tady budovat chameleoni. Koukněte se na růžovku. Hmm? Oh, mně to asi není moc vidět. Potom tady máme něco pro, pro Lenu, chodí. Tak když máme tu obchodovačku ještě, já jsem chtěl jako z toho něco mít, protože jako chci vám ukázat tu tu růžovku, co tady je. Takže najedeme si na chobotnicu. U, chobu. Chobotnice. Koukejte na to. normální DJ chobotnice tam vyhrává. Jako... Vodo to vy... vypadá svým způsobem divně. A jen tak s orientačně, ne, chobotnice si nedáš šlechtit, takže myslím, že, že další, další natahu je prostě chobotnice, aby se dala šlechtit. A jako myslím, že i později už chobotnice zadají, nebo zavedou prostě do obkolu, abyste si je mohli koupit, koupit normálně za Krejcary, protože chobotnice už jsou nějaká ta stará stáj ale tež pro žrálky, no mám nemám to odemčený, takže tak Bazánik pro kraby, jasné, taky nemám ale kraba, kraba nějakýho mám, ale nemůžete si ho umístit, když ho nemáte to odemčenýho vaha chrámu, takže to je docela blbý. Že mám 23. A jestli ještě se podíváme na, tajemno tady a na bedny. Protože ne, že teďka budu odvírat, ale abyste se koukli, kolik jich mám. Mám třeba 6 beden. 6 bedna beden, to jsem získal včera za ten úkol. Tady mám 74 sladkostí, 3, 18, 18 těch, takže a hlavně teďka už se budu snažit nastřádat co nejvíc těch beden a za jak dlouho nám končí sezóna? 18 dní, tak to je 18 beden to je 18 plus 4, což je 8, 18 plus 2 je 20 plus 2 je 22, já se to myslel to bude 22 beden ví, za jak dlouho bude další? ale 8, 18 dní, což takový dva týdny, to je tak na dva levely. No, takže těch beden může být ještě daleko víc, takže se připravte, že bude možná, možná jako posun ve dvoustovce. Budu otevírat ty bedny, takže by se to zasloužila trochu delší video. Eh, pokud mě teda napadne pointa. Tady je nějaká bedna, co jsme včera měli v kalendáři. A já právě nevím, co tu je. Dobré, takže máme tady jeden bonus. Mám, máme tady další bonus. Máme tady s leskou příšeru prostě nějaký, nějaký bonusy. Bonusy, že mi přijde divný, že to není ten booster. Tady mám 173 pro krmení, takže krmení bude velice populární. Sledovou zábavou tady máme tu dobrou bednu, takže z té bude asi hodně bodů. S tím, že tady je bedna 3XL, s tím, že by mě ještě napadlo jako všechny dekorace, co mám, prostě, co mají bednu, prostě si vytáhnout na plochu, a je co nejvíc beden. Ještě to tajemno tady je to vlastně tu jednu je to metuzalem nebo je metuzalem, já to řekl správně takže pod no je kukačka a potom ještě tady tajná staj, pokud mám, ano je to vlastně úplně stejný Akorát, že tady máte upgrade a tady máme nějakou e, červenou pavučinu. Vypadá to divně, já vím. I bych pro murče, oranžový, tohle ani nevím, že tady existuje. Oranžový pro červenky, červený je hezčí. No a tak dále, prostě znáte to. Já už to asi tady nebudu zdržovat, ani mě už nenapadá, o čem bych povídal. Nejnapínavější to fakt bude v té dvoustovce, takže snad se těšíte a jako dávejte lajky, like, pokud se těšíte do dvou stovky. Já, já upřímně moc ne, jako, že mě to jako děsí. Jako, aspoň, aspoň jako, bude tolik videí často s postupama, jako kdybyste se teďka stěžovali, že jsou furt farma postupy, je to pořád, pořád postup, postup sem, postup tam, abych už to skončilo. Za 11 levelů budete mít klid, potom možná ještě bude přestup do 202, do 203 a tím to hasne. Potom si předvedeme už jenom ty miliardy. No. Já si tady normálně děsím, takže radši ukončím tohle video. No, když by se mohlo něco stát, takže. I... Pokud jste neviděli unboxing video, běžte se podívat a hlavně snad jste si dokoukali i tohle video, dokonce snad jste si ho užili a mějte se hezky a ahoj.